Hello everyone, tady BrPG a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru do Elder Scrolls 5 Skyrim. Opět jsem se na chvilku našel takovou chvilku. Že prostě teďka mám na chvilku zase dobrou náladu a mám chuť natáčet Skyrim, tak jsem se rozhodl, že toho využiju. A zkusím natočit jednu, možná dvě epizody, uvidíme jak to půjde. A teďka teda zase budeme pokračovat nějakou chvilku v DLCčku Dragonborn a budeme plnit různé vedlejší questy tady na Solstheimu a potom teda uvidíme jak dál, takže začneme tím questem, jak mě tam oslovili ti prťousové a mám prej dovíst zpátky nějaký to jejich zvěřátko. Tohle by nejspíš mělo být ono. Nazdárek. No, ahoj, pojď prosím tě se mnou. Co tu do tebe mám? Maso ze škeble? Jo, tak si vem maso ze škeble. Tak pojď. No, pojď potvora. Takže tohle to byl takový asi trochu jednodušší quest spíš, no. Uvidíme, co přijde dál. Tady ty questy pro ty prťouse jsem myslím už kdysi dělal. Akorát už si teda nespomínám úplně přesně, jak to pokračovalo dál. Pamatuju si akorát na to, že jsem měl tady nalákat tuhle tu potvoru. A potom přišly nějaké další questy a ty už nevím. No pojď ty potvoro, no pojď. Tak, jo počkej, sem tě mám dovíst. Tak pojď. No pojď. No pojď. Šup. Výborně. Tak uvidíme, co nám k tomu náčelník řekne. Tak. Nazdárek, prcku. Máme to. Tak. No, tak co pak mám ještě udělat? Rudotráva. OK, co je rudotráva? Škodník. OK. Fajn. Přines 10 škodníků. No tak se podíváme. A mezi tím bychom mohli zkusit tady tohleto. Tak, dalším úkolem, který máme splnit. Tak, škodníky máme, pak je doneseme akorát zpátky a teďka nechme. Dalším úkolem, který máme splnit je... že se máme podívat na toho generála. Evidentně teda další nějaká mrtvola, který tady dělal problémy a posílal na Ravenrock ty popelavce. Takže podíváme se, co pak za problém má tahle ta mrtvola. A uvidíme, jak by se dal tenhle ten problém vyřešit. Nemělo by to snad být nic těžkého. Většina problémů s mrtvolama se řeší velice jednoduchým způsobem. Men, an invader has entered the fort. Prepare yourselves for an ambush. Oh. Zaujímavé. Fort Frostmoth will never fall. Long live the Empire. Ach jo. Už zase. A já měl dojem, že tohodle už jsme si užili dost. Cípni. Ještě nějaký tady je. Jo, venku je. Tak, ten mě nějak moc teda nezajímá, jako no. Au, nech toho. Kašle na to, jdeme dovnitř. Tak. Dobře, tady evidentně byla se spousta popela. Ale to by teda neměl být snad problém. Tady vevnitř si s nima poradíme mnohem jednodušeji. A pokusíme se teda najít toho Aizlika. Co to je? Co tady dejchá furt?
Tady furt něco slyším nějak vdejchat. Otevřít Souls Time to asi nechceme. Dveře. Tady je. Ha. To je dobrý, ti lidi jsou slabí. Akorát když jich je potom víc, tak to začne být náročnější. Takhle. Když se mi ani nevšimne, tak si s ním poradím jednoduše, no. Tak co pak najdeme tady? Tady se dostáváme někam dolů do hlubin. A máme tady další dva kusy popela. Ježíš Maria, bojovný popelavec. Tak uvidíme, jak bude bojovat, no. Asi nějak moc ne. OK. Takže to taky nebude problém, kurňa, z těch je takových věcí. To je super, počkej, ten Azuar bych si mohl taky vzít, to je dobrý. Dobrý, s tím se rychle vypořádáme. Jejda, to je fakt nějaký silnější. Aspoň se to zatím moc neprojevilo. Dobré, berem tohle, to kašlu. Stříbrnou jsem teda taky brát nemusel, ale nevadí, aspoň na nějaký prstýnek třeba nebo tak. Kovářství pořád nemám na maximu. A teďka už teda bych si možná rád zase začal trochu víc levlit nějaký to enchantování a kovářství a alchymii. Abych si potom teda mohl dát nějaký super úžasný late game armor. Ale to, ještě uvidíme. Lékárenská tobulka, malá perla, plástev medu, torna, klíč od pevnosti, to se může hodit, silný lektvar léčení, a tohle to při nejhorším někde prodám, a ukaž deník. OK, tak je to jednoduchý, nějaká bláznivá čarodějnice se rozhodla, že si tady bude hrát se srdečníma kamenama a pokusí se oživit nějakýho 200 let starého generála. Jednoduchý jak facka. A my zase budeme muset po ní uklízet. Typický. Tak to pojďme nějakým způsobem rychle vyřídit. A vypadá, že jsme našli generála. Plýtva... Šípama se mi nechce plýtvat, ale tohle to je zrovna takovej výjimečný moment. Ježíš Maria, já neumím ani střílet. Aspoň jsem se zvýšil plížení. Dobrý. Nein! Kurňa, ještě říkám, že nechci plýtvat šípama, že? Ještě řeknu, že nechci plýtvat šípama a potom udlám tohleto. Tak je to možný. Padej. Nemůžu zaměřit generála. Za těma popelavcema. Šajse, běžte do háje, vy potvory. No, tak jsem ho sejmul popelavce, ale teďka... Ještě mám ebenitový šípy. Popelavci už jsou, ale generál se má pořád čile k světu. Jo? Ty máš postřeh, kámo. Tak to bylo nějaký jednoduchý, že? Klíč od pevnosti už máme. Jo, tohle to je úplně úžasný enchant, ten si rozhodně musím vzít. Jo, něco povyhazuju, ale tenhle enchant prostě chci. Sakra. Zkoušel jsem ještě sežrat nějaký přísady. Některý z nich mají účinek ochromit. Sakra, o to nestačí. No tak ještě vyhazujem. Tak, dobré. To bysme měli. Už jsem zase o něco lehčí. Červená kniha hádanek, jasně. Já to tady v rychlosti ještě takhle prohledám, zjistíme, co tu je, to berem. Nechci.
No možná. Já se teďka budu se dávat víc pozor na to, co sebou budu tahat, protože... Ale já to potom na díle všechno už asi radši odložím doma. Už zase bude potřeba. Nebyl jsem doma, už ani nepamatuju. Zlato to bere, to je zbytečný. Jo, to je krutý, nevím, jestli na enchant teda mám, ale tak při nejhorším někde seženu a tohle to samozřejmě bereme. Nějak mě trochu tlačí sluchátka. No nevadí, nevadí, však to nějak zvládnem. Tak jo. Asi pojďme pomalu už ven, že? Nazdárek prckové, tak mám tady pro vás tu vaši trávu. Zdár náčelníku. Už to mám? Jasně, jasně. Dobře, co udláme? To od nich není hezké, že? A jo, takhle jako. No, fajn. Why not? Růča. Jasně. Pojďme na to. Tak co, prcty, jdeme na to. Ička, jak až to je? Co? Jo, tohle vrát se za kapitánem, počkat, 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 nechci. Tak jdeme nebo ne? Výborně. Tak jdem. Tak pojďte mrdně úzkové. Pojďte, má armáda trpaslíků. Tohle to je krutý. Vím, že tenhle ten úkol se dá jít i z druhé strany. Pokud nejdřív potkáte ty Nordy, tak vás můžou požádat o to, abyste jim pomohli vystrnadit ty reklingy. Ale abych pravdu řekl, reklingy mám mnohem radši než nějaký přiblblý Nordy. Ti reklingové jsou prostě super. Tady jsou. Nazdárek! No? Nějak vám to nejde. Do nich, mrňousové! Nakopejte jim zadek! Tu máš. Tu máš. Chcípni! A co ty tady ještě zkoušíš? Chcípni, hajzle! Tu máš! Oh, yeah! Ještě někdo? Aha, výborně. Přesně tak bych to řekl. Tak jo, jdem si pokecat s náčelníkem, jen co tady oberu. Aha, ono není co obírat. Jde se. Za náčelníkem! Zdravíčko! Myslíš? Klídek, v pohodě. Nepotřebuji být náčelník. No to asi jo, ale... No, hele, já ti nevím. Ale no tak... Mně se nechce toho roztomilého prcka zabíjet. On byl fajn. No co ty tady?
zlato. Co máš ty? Kančí tesák, zlato. OK. Takže teďka jsem jako náčelník, jo? Ukaž to. Jasně, kterýkoliv z nich si můžu vzít jako parťáka. Ale to je asi celkem zbytečný. Nepotřebuju tady jako parťáky nějaký ty prcky. Nic ve zlým, jako jsou fajn, ale... Na boj bych je asi nechtěl. Stejně bych cípli během pár minut. Tak jo, pojďme teda zpátky ještě do Havraní skály, jo, tak se řekne česky. A podíváme se, jakou dostaneme odměnu, protože jsme se zbavili toho generála. Tak. Zdravím, kapitáne. Máme hotovo. How else could he have survived for over 200 years? No jo, to mi taky tak jak došlo. There are quite a few tales of General Kyrius's exploits, including the founding of Raven Rock. No, ale popelavci už jsou pryč. Told me to give this to you if you made it back in one piece, and you got rid of General Kyrius. Better than a soldier's pay, so you should be thankful. No kolik? Jo, dobrý. To celkem ujde. Thank you for your assistance. Jo. Co pak máš krumpáči? I'm talking about an ancient Nordic pickaxe. Oh. They don't exactly grow on trees, you know. Jasně, to chápu. I prefer to handle these things on my own. Dobře. If you see Crecius, tell him to give me that pickaxe back, and I'll pay you for the trouble. Mhm. Dobře. On tady má stínový znamení. Tak jsem se nespletl. So tell me, how's my brother Delvin? Still spending his nights at the Ragged Flagon trying to win Vex's heart? Ale jo, má se celkem fajn. Damn layabout never even bothers to send his own flesh and blood a letter saying how he's doing. Can you imagine? Ale jo, to se prostě stává, ne? Well, I got bad news. This place is drier than a damn bone. No, teďka jsem zrovna dokončil docela pěknou prácičku, takže... Ale určitě se od nějaká další. Tak co pak to je? S radostí pomůžu. Don't look at me like that. I'm all alone out here, with no one to watch my back. And besides, it's really my problem anyway. I caused it. No, co pak se stalo? A fellow Breton who went by the name Esmond Tyne showed up on my doorstep about a fortnight ago. A co pak se stalo? He noticed the shadow marks like you did, and I thought he was one of us. No, to jenom to, že se někdo všimne toho znamení, neznamená, že musí být od cechu. O tom snad ví víc lidí, ne? That he did, right out from under my nose. Can you believe it? Co se stává? It's my own formula for improved bone mold. Wow. Zajímavé. Well, before he ran off, he was talking some nonsense about trying to fence goods to the Reeklings at Castle Karstak. Reeklingům, a těm hovno prodáš, prosím tě. To je samý. But he wouldn't listen. I'd bet a fat purse of coin that he's either dead or hiding out up there. No tak dobře, já to zkusím nějak najít. And I'll make sure you're set up right. You won't be disappointed. OK. That sounds like a fair deal. You tell Crecius he better give that pickaxe back to me, or else. Dobře. Tak a začneme tím krumpem, co? Pojďme ještě získat krumpa a zbytek necháme na příště. Tak jo, kde pak máme toho vocase? Zdravíčko. No jo, to se stává. Co pak? A já taky nevím, kdo seš ty, jenom potřebuji nějaký krumpáč. No tak dobře, to jo, to já si taky myslím. Zajímavé. A secret the East Empire Company swept under the rug two centuries ago.
It killed my great grandfather and left Broken Rock with a worthless and tainted mine. Mm-hmm. A co pak? Gratian Caerellius. He spent his entire life. Jo, dobře, fajn. Takových je spousta a nějak moc mě nezajímají. Very mines almost 200 years ago. Jo. Takových je hodně. The East Empire Company called it a terrible accident, claiming that he was lost in a rockfall. But I know better. Mhm, dobře, fajn. My wife and I were cleaning out our home, and we came across some of my great-grandfather's things locked in an old chest. No, a? We found an unsent letter he'd written to the East Empire Company, and a key. Klíč k čemu? Dobře, to je v dopise. Aha. Dobře. Company must have felt it was of great value as they locked that section of the mine off from everyone else. Zajímavé. It is. Well, I assume it is. I haven't been able to find the entrance. Okay. I'm starting to sound like everyone else. I'm telling you, there's something. Dobře, fajn, dobře. Už jsem to pochopil, mám jít dolů a mám to najít. My wife nags that I'm too old to go traipsing. Times my age. No, dobře. Jasně, půjdu tam, všechno najdu, všechno zajistím a ty mi potom zaplatíš nějakou pěknou tučnou odměnu, OK? Dobře. OK. Ještě než ti ale pomůžu, tak mi vrátíš ten krumpáč, jo? Pickaxe was made for mining, not selling. I'll bet he stole it from the skull in the first place. To je mi úplně jedno, prostě mi ho dej. Oh, very well. Here, tell him I hope he drops a thing on his foot. Okay, s Bohem. Be careful down there. Mine can be treacherous. Až za chvilku. Hned budu zpátky v dole. I work for Mogul. Tak, kde pak je? Glover? Nazdárek. Find my pickaxe yet? Mám ti tady. So, you finally tracked down old Crassus, eh? Quite a character, isn't he? No to teda jo. Tell you what, since you went through all the trouble of finding it for me and all, you keep it. Okay. Dobře. I just wanted to remind that codger you can't just go around taking things from other people. Ale věř mi, že jde. Now you've delivered the message, I'm satisfied. Dobře. Besides, that pickaxe hasn't done me any good in years. Maybe you can put it to good. Třeba se ti bude horit? Ups, pravopisná chybička. Bring your weapons and armor to me. I'll fix it up right. OK. Tak jo, ale já si myslím, že už bychom to tady teda pomaličku mohli ukončit. Takže pokud se vám video aspoň trochu líbilo, můžete dát like. Pokud mi chcete něco sdělit, můžete napsat do komentářů. A pokud chcete se vám video nadále, můžete dát odběr na můj kanál. Příště se teda pokusíme vyřešit dalších pár těch vedlejších úkolů a potom teda uvidíme tak nějak co dál. Takže zase příště. Ahoj!